No, takže máme před sebou materiál 36 stavební úpravy objektu nad Opatovem 2140 Sandra. Úvodní slovo k této informaci s projednáním má opět zástupce starosty Balík. Děkuji za slovo. Moje slovo je krátké, vzhledem tomu, že v mezičase, co ten materiál tady máme k dispozici, tak došlo k určitým změnám a ty změny vám samozřejmě odprezentuje tady kolega Říčař. A tím tomu předávám slovo. Děkuji. Tak, kolegové, konečně jsme se po relativně dlouhé době měli možnost dopracovat k tomuhle z toho materiálu, který se jmenuje stavební úpravy objektu nad Opatovem 2140. Jak jistě víte, tohle je pro nás jedna z nejproblémovějších budov na Praze 11. Historicky byla využívána jako ubytovna pro zahraniční dělníky, kdy ji společnost Mobilnet podpronajímala dalším společnostem, který s maximální snahou o ekonomické vytěžení pronajímali takovým lidem, kteří zkomplikovali život okolním obyvatelům, okolním SVJčkům, tvořili v okolí nepořádek a tak dále. V roce 2016 došlo k výpovědi této společnosti. Celá budova byla propaktována jihoměstské majetkové, tak aby mohla tuto budovu pronajímat buď to napřímo, nebo aby měla přímý vliv na to, jaké složení obyvatel v této budově bude. Paralelně s tím byla zpracovávána projektová dokumentace a bylo zažádáno o stavební povolení na úpravy objektu 2140 neboli ubytovny Sandra. Nedávno došlo k tomu udělení stavebního povolení, k tomu záměru, který máte částečně nastíněn ve svých materiálech. V těch materiálech máte zobrazeny dvě věci, a je to vstupní hala a potom běžné podlaží. Já s vámi teďka jenom v rychlosti skutečně prolítnu, co se v budoucnu by mohlo v obytovně Sandra nacházet. Jak jistě všichni víte, v současné době se tam nachází cca 194 ubytovacích jednotek s kapacitou zhruba 800 míst. V budoucnu by mělo dojít ke snížení kapacity cca na 480 lidí v 174 ubytovacích jednotkách. To se bavíme o patře 3 až patře 20. Plus by měla být upravena vstupní hala a patro číslo 2 pro potřeby úřadu městské části, eventuálně zastupitelstva městské části. To znamená, že by mohly vzniknout místa zhruba pro 80 úředníků a sál pro 80 lidí na zasedání, tak aby jsme dále nemuseli obtěžovat kulturní program tady v zahradě, nebo aby jsme nemuseli sedět Babišovi, jak někteří z vás s oblibou říkají. Takže v současné době je schválené stavební povolení, máme vypracovaný kontrolní rozpočet, který je zhruba na 164 milionů bez DPH. Celá rekonstrukce by mohla probíhat ve třech etapách, kdyby se nejdřív rekonstruovala výšková budova, poté ten blok B a poté blok C. Tato stavba by měla být z velké části financována z fondu dostupného bydlení, který je na magistrátě otevřen a je k dispozici a v současné chvíli ve spolupráci s ekonomickým odborem, s OMP a panem Poublíkem, teď jsem si nespomněl jeho odbor vůbec, co se omlouvám, pane magistře, probíhá finalizace přihlášky a žádosti o financování tohoto projektu. Věřím, že se nám podaří odfinancovat 80 až 90 celkové částky. Celý objekt Sandra by do budoucna měl být provozován napřímo městskou částí, tak aby sloužil jako bydlení ve veřejném zájmu, startovací bydlení a bydlení sociální. Tomu by samozřejmě odpovídaly i výšky nájmu, které by se v těchto rámcích, které se na Praze 11 běžně pohybují, také pohybovaly a byly by vypisovány. To je asi v úvodním slově všechno a já věřím, že se v diskuzi propracujeme k dalším detailům. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo a prvním přihlášením je pan inženýr Krautvor. Krautvor, Hnutí pro Prahu 11. Já skutečně v této věci zažádám o informace k několika detailním bodům.
Jako první bych chtěl připomenout jednání kontrolního výboru tohoto zastupitelstva z 5. ledna 2012 pod vedením pana Jutra Hofmana, kde v bodu posouzení kauzy Sandra pan Hofman konstatuje, tato kauza probíhá, správkyně konkurzní podstaty oznámila dopisem, že do konečného rozhodnutí soudu neuvolní peníze, což ovšem nesplnila, neoprávněně uvolnila částku 150 milionů korun. Je možno tuto částku zažalovat stát. Zřejmě myšleno, že městská část by měla zažalovat stát. Tak to je můj první detailní dotaz, jestli něco takového nastalo. Dál budu pokračovat citací. Hlavnímu městu, potažmo jižnímu městu, vznikla škoda ve výši 150 milionů. Tak jestli tomu dobře rozumím, tak tehdejší cena té Sandry byla 150 milionů v roce 2012. Obec o projekt Sandra v ulici nad Opatovem přišla. V celé kauze se vyskytuje řada podivných kroků, to ještě konstatuje pan Hofman. Tuto kauzu řeší stále hlavní město Praha. A pokud si dobře vzpomínám, tak buď v roce 2013 nebo 2014 městská část tento objekt koupila, jestli se nepletu, za 330 milionů korun. Tak k tomu bych chtěl, aby rada zajistila od právního oddělení, nebo nevím, prostě aby zajistila relevantní podklady o těchto soudních sporech, jak o to městská část přišla, jestli vlastně byla městská část oprávněna to zpět koupit, protože jsem zachytil v tisku, že vlastně ještě nějaký další spor tam probíhá a že ten, kdo vyinkasoval tyto peníze, snad vyinkasoval neoprávněně, čili zajímaly by mě ty rozsudky v této věci. A poslední detailní věc, na kterou se chci zeptat, vy jste předložili jakýsi záměr za 164 milionů korun do stejného objektu Sandra, čili 330 plus 160 je potřeba si připočítat, kolik vlastně to městskou část stálo, to, co kdo si získal za 150. Tak se chci zeptat, kde těch 164 milionů se vezme, protože na můj dotaz, zda je to v rozpočtu, mi bylo odpovězeno, myslím, že panem Říčařem, že tam to není, tak dobře rozumím tomu, že v rozpočtu to nebylo. Čili mě zajímá nějaká realistická představa financování. To je další detail. A pak ještě jeden poslední detail. Vy hovoříte o ubytovacích jednotkách, ale tak, jak jsem ten materiál četl, tak tam budou prostě byty 2 plus KK, 3 plus KK, 4 plus KK. Tak není to jenom takové administrativní opatření, že ty byty se budou nazývat ubytovacími jednotkami z důvodu, aby to nenaráželo na územní plán, je to skutečně jako myšleno vážně, jak zajistíte ten charakter těch ubytovacích jednotek, čili to krátkodobé, jestli tomu dobře rozumím, krátkodobé užívání těch bytových jednotek. Tak to je několik dotazů a důraz bych asi položil na to vypracování těch podkladů a v písemné podobě předání tedy, jak se vyvíjely ty kauzy v minulosti, včetně toho, jak městská část od toho přišla. Chcete na to někdo reagovat hned? Já si dovolím reagovat hnedka. Tenhle ten bod, pokud se nepletu, se jmenuje stavební úpravy tohoto objektu, nikoliv soudní spory týkající se tohoto objektu. To znamená, pokud se chcete bavit o něčem jiném, já na tuhle diskuzi rozhodně připraven nejsem, ale do příštího zastupitelstva rádi tento bod můžeme předložit. Co se týká financování, jak jsem již ve své úvodní řeči zmínil, budeme žádat o dotaci z Fondu rozvojového bydlení, který je na magistrátě k dispozici a věřím, že se nám podaří získat financování tohoto objektu ve výši až 80 až 90% z celkových nákladů. Co se týká vaší třetí otázky, nejsou to byty, jsou to skutečně ubytovací zařízení, je to ubytovací krátkodobé ubytování, tak, jak je uvedeno v územním plánu. Děkuji. Teď má technickou pan Hamlínský. Děkuji, opravdu technická. Já bych doporučoval, aby to, co tady předtím měl teď pan Kaufman, aby bylo projednáno na kontrolním výboru, abych rád i přišel na to projednání ve věci historie Sandry. Dobře, je to výzva. Paní Zelenková je přihlášena teď. Tak
Zaleková hnutí pro Prahu 11. Já mám dva dotazy. První byl, co říkal pan inženýr Kramforum, jak je to s těma bytovými jednotkama a ubytování, protože z předloženého dokumentu to zcela jasně není. A zároveň, pokud budeme čerpat z fondu na bydlení, tak se jasně deklaruje, že to je bydlení a ne ubytování. Tak to mi není jasný. A potom, pokud je to bydlení, tak by tam mělo být řešení parkování. Tak bych ráda slyšela odpověď, jak je tam řešení parkování. Děkuju. Prosím vás, teď za mnou byl pan Pištora a já jsem si nevšiml, že chce reagovat na to, co tady říkal pan Krautvor, takže mu dávám slovo. Jan Pištora, kancelář starosty. Já jsem to jenom poznamenal, že problematika těch soudních sporů a to problematika soudních sporů se zastupitelstvo městské části zabývalo několikrát. Bylo tady i desítek materiálů. Pane Bratulce, to si to musím pamatat, až byl v té věci tak zastupitelem. Zabral se tím kontrolní výbor a těch věcí to bylo řešeno spousta. To, co teďka dobíhá, je to, že městská část se soudila o vydání té věci s důchozí podstaty a současně i hlavní město Praha. Veškeré žaloby městské části byly zamítnuty, tedyž městská část v tuto chvíli nemůže žalovat nikoho o nic. Skutečně. Jediný, o co jde, je, že v žalobě, kterou podalo hlavní město Praha, tak hlavní město Praha to dotáhlo až do dovolání, které po x letech vyhrálo a mezi tím ovšem soud byly peníze, které byly dány z kultury podstaty, byly poslány pryč. Tudíž hlavní město Praha se bude teďka domáhat to, aby ty peníze z toho prodeje byly dány zpět. Městská část, vlastně objekt Samirot byl prodán v rámci dražby. Ten převod je právně nespochybnitelný. Prostě tady ten nejsilnější právní titul, který lze nabít pro každou příklepu, jsem byl vlastnictví a to se už nedá zpochybnit. Městská část, žádné soudní spory, které by se týkaly vlastnictví Sandry, nevede. Městská část je vlastníkem Sandry ve základní kupní smlouvy a městská část to vede pouze jediné soudní spory, které se týkají vyklizení odbývalého nájemce. Děkuju. Já děkuji za doplnění. Pan Krautvurm, technická. Ano, Krautvurm hodí pro Prahu 11. Já jenom, jaksi, aby nedošlo k mílce, aby nebylo špatně vykládáno to, co pan Pištora teďka řekl o mně. Já jsem v tom, co jsem řekl jako první příspěvek k tomuto bodu, jsem nevyzýval k žádnému trestnímu stíhání nebo k čemukoliv takovému. Já jsem pouze vyzýval k dodání materiálu a už i uvědomí toho, že sám jsem citoval z jednoho jednání kontrolního výboru a že od té doby, jak pan Pištora říká, tady se to několikrát projednávalo, ano, máte pravdu, a od té doby se zase něco posunulo, něco se vyvinulo. Čili já jenom žádám o to, když ty materiály jsou, aby byly přehledně znova dodány a s tou aktualizací jaksi do posledního vývoje, abychom věděli a mohli se nad tím zamyslet. To je všechno. Ta kauza mi připadá natolik zajímavá, že si myslím, že stojí za to si ji připomenout. Dalším přihlášeným je Jiří Kos. Pozvnutí pro Prahu 11, tak já když pomenu to, co tady bylo řečeno kolem soudního sporu a ta věc je asi jasný, tak já mám otázku jinou, já mám otázku, respektive začnu jinak. Já jsem se, přestože se docela intenzivně zajímám o to, co se tady na Praze 11 děje, tak jsem se o úpravách Sandry dozvěděl až z úřední desky, kde bylo vyděšeno stavební povolení. Mně to jako připadá dost zajímavý postup, kdy vlastně jeden z objektů, největších objektů, které má městská část k dispozici, tak najednou se prostě vyplivne stavební povolení bez toho, aniž by se to využití té budovy a její nějaká rekonstrukce jakkoliv diskutovala. Musím říct, že, a tady musím vzpomenout znovu, Komisi pro strategické plánování, či jak se to jmenuje, tam se po 150. probírá úsek dálnice 511 okruh, na který městská část nemá už žádný vliv. Probírá se tam, co Kos řekl nebo neřekl městské části, aniž by k tomu byly nějaké podklady. A o tom, jak naloží městská část
s tímto objektem tam nebyla ani zmínka, nebyla zmínka. Ptal jsem se našich zastupitelů v sociální komisi, v komisi pro životní prostředí, nikde se to neprojednávalo. Takže jako já se ptám a velice rád bych to věděl, kde se tenhle ten projekt vzal, kdo ho připravil, kdo ho odsouhlasil a hlavně proč tenhle ten projekt nebyl diskutován na nějakém širším plénu, v komisích, ve výborech a myslím si, že by byl, že by si zasluhoval i diskuzi tady na zastupitelstvu. Samozřejmě před tím, než se nějaký vyrobí. Tady jsme postaveni před nějaký projekt, který ani pořádně neznáme, ani z těch materiálů není vidět, o co tam vlastně jde. Někdo navzývá byty ubytovacími jednotkami, chápu, je to fíkový list na to, aby se nemuseli dělat parkovací místa. Myslím, že občani, kteří budou pak následně bydlet v okolí, z toho budou strašně nadšení, když jen tam přibude 170 aut bez jakékoliv možnosti parkování a tak dále. Takže jako pro boha, co se tam děje, co se s tou Sandrou má dít, kdo tohle to vymyslel, kdo to konzultoval, kdo to schválil. Děkuji za odpověď. Takže kolega Říčař se pokusí odpovědět na tu kaskádu dotazů. Těžko říct, kde začít. Odhrňme fíkový list, který skutečně tam žádný není. Tento projekt byl schválen a zadán v roce 2014 a opraven v roce 2017 dodatkem řádným. Ten dodatek mluvil o tom, o změnách na ubytovací zařízení, protože změna územního plánu na to, co někteří nazývá pity, se zdála jako velice dlouhodobá záležitost a hledali jsme mnohem rychlejší mnohem rychlejší způsob. Ad 1. Ad 2. Jedná se o krátkodobé ubytování, které bude zařízeno smluvně řádným vývěsem, pravděpodobně na úřední desce. Ten formát samozřejmě ještě řešíme. Ad 3. My se o tomhle projektu budeme rádi nadále bavit, pokud jednání zastupitelstva bude věcné, korektní a k bodu, které jsou na konci toho programu, bude možnost se vůbec dostat. A 3. Paralelně s budovou hotelu Opatov magistrát plánuje rekonstrukci budovu Sandry, magistrát plánuje rekonstrukci hotelu Opatov. Ano, jak správně říkáte, podle pražských stavebních předpisů tyto rekonstrukce a ubytovací zařízení by nevyžadovaly dostatek parkovacích míst. Nicméně díky iniciativě pana starosty a mé jsme zajistili v současné době počáteční studie na zajištění až 500 parkovacích míst, a to buď v ulici Šalounova nebo v ulici Nad Opatovem. Tyto projekty budou dále rozpracovány tak, aby obyvatelé těchto částí nebyli ovlivněni přívalem eventuálních nových obyvatel nebo nových aut a naopak, aby se kapacitně tohleto území, co se týká parkování, navýšilo. Děkuji. Děkuji. Technické pokračují, paní doktorka Zelenková. Já jsem měla dotazy v rámci toho mého příspěvku, byla jsem přerušená, protože byl výklad pana magistra Pištory. Jo, omlouvám se, asi. Mně nebylo odpovězeno, takže bych ráda chtěla odpovědět. Ano, takže když tak, budete to radši ještě zopakovat. První byla věc hlediska toho o těch ubytovacích jednotek, to už tady padlo, ale stejně mi není jasný, že se na to čerpají prostředky z toho fondu, který se týká bydlení, když my říkáme, že to bydlení nebude, a pak jsem chtěla k tomu parkování. To mám pocit, no dobře, takže ho to ještě jednou asi. Já věřím, že na parkování jsem odpověděl a ubytování... Pardon, neodpověděl. Já chci, je to napsané ve stavebním povolení. Tam je napsané úplně něco jiného, než jste říkal. No. Ano, pražské stavební předpisy toto nevyžadují, nicméně díky naší iniciativě. Ne, tak já vám to přečtu. Dochází na to pak i snížení potřebného počtu parkovacích stání, proto stavební úřad po stavebníkovi žádné vytvoření parkovacích stání nepožadoval. Tak. No. Nebylo požadováno parkování navíc, protože to mají být ubytovny a ne ubytování jako trvalé bydlení. Já se pokusím znova, již po několikáté, tady si ty věci musíme opakovat,
říct to znova. Pražské stavební předpisy nevyžadují navýšení parkovacích míst. Nicméně, protože ta věcná záležitost celé té věci a stavební úřad je státní správa, který s ním nemá nic společného, jde podle předpisů, jsme vyžádali dopracování studií k navýšení parkovacích míst v dané lokalitě. V současné době máme studie na dvě místa, v ulici Nad Opatovem jako nástavba současného parkoviště a nebo v ulici Šalounova jako nástavba současného parkoviště. Těmito nástavbami může vzniknout až 500 parkovacích míst a my dále přes komise budeme ladit jednu z těchto dvou variant tak, aby než bude zrekonstruováno, byly vytvořeny parkovací místa. Co se týká té druhé otázky, tak přečtěte si status toho fondu. Jedná se o fond dostupného bydlení, ne dostupných bytů, dostupného bydlení. A ten status tohleto umožňuje. Proto jsme se rozhodli zažádat o peníze právě z tohoto fondu. Děkuji. Děkuji. A ještě technická, pan Kos. Tak já jenom připomenu, že mi nebylo odpovězeno na otázku, které orgány městské části, myslím tím komise a výbory, tuto záležitost projednávaly, takže to bych prosil odpovědět. No a to z toho, co jsme tady slyšeli, tak musím konstatovat, že pan Říčař a pan Ludkový starosta Jirava se odkopali a že nám sdělili, že do ubytovny Sandra a do vedlejšího hotelu Opatov bude tam cirka 750 bytů. Ten projekt magistrátní se dokonce jmenoval Dům pro sociální začleňování. Takže nám kolem Sandry vznikne takové hezké ghetto. Myslím, že občani okolních domů budou velice rádi, že se, až se tohleto dozví, a určitě budou chodit v zástupech k volbám volit ano. A samozřejmě s tím tam přivedete dopravu, která už teď na té křižovatce s Opatovskou je v dost špatném stavu. Postavíte tam nový parkovací dům, nikoli pro občany jižního města, ale pro nějaké nové obyvatele, nebo vlastně neobyvatele, protože to vlastně jako byty nejsou. Docela mě fascinuje, že z pozice úřadu se pouštíte do něčeho takového, jako nazvat byty vlastně nebytami nebo ubytovacími jednotkami. Zažil jsem, když tohle Central Group dělal, kdy nazýval byty ateliéry, protože neměli dostatečné občanské vybavení. Předpokládám, že tady to bude něco podobného, že vevnitř nebude kompletní vybavení, které by svědčilo by to. Takže ten celý projekt je úplně celý podivný. Myslím si, že naprosto neprospívá jižnímu městu, že je to další ukázka úplně totálního zaušťování a přivedení sem občanů z jiných městských částí a prosil bych odpověď na to, v jejich orgánech to bylo. Učila, prosím, zdržím ten čas. V jejich orgánech byla tato záměr projedna. Já bych prosil tu odpověď. Takže odpoví, já se potom jsem se přihlásil a za chvilku se k tomu taky vyjádřím. Takže teďko předkladatel pan Říčař. Tak pane Kosi, to vaše vystoupení je ukázkou té absolutní demagogie, kterou tady předvádíte celou dobu. Já jsem v zastupitelstvu před schválením tohoto projektu nebyl, vy jste tady v zastupitelstvu byl. Ten projekt byl schválen v roce 2014, takže já předpokládám, že jste k tomu nějakým způsobem měl přístup. Pokud ne, tak to není moje chyba, ale je to chyba vaše. A jedna, nedochází k žádnému zahušťování už zahuštěného území. Ty budovy historicky byly využívány v současné době, a to doufám, že se mnou budete souhlasit, se jedná o jedno z nejproblematičtějších území, co se týká složení skladby obyvatel. My jsme částečně tento problém vyřešili propaktováním objektu jeho městské majetkové, která má moc a kontrolu nad tím, koho tam ubytovává. Já to nepovažuji za finální řešení, protože si myslím, že tento objekt zrekonstruovaný, nebo tyto objekty zrekonstruované jsou perfektní jako vystartovací byty, jako byty ve veřejném zájmu a částečně byty sociální. Je mi jasné, že tady teďka budete strašit obyvatele tím, že budete používat starý název toho plánu, sociální začleňování, kdo ví, kdo tam bude, strašte, nic jiného neumíte. Děkuji. Pane Říčař, tu odpověď, prosím, kde to bylo projednáno. Chce na to reagovat pan Říčař?
Říčař na to už reagoval, pan Kos neposlouchal. Dobře, děkuji. Pan Šmrhá? Já chci říct, že jako člen výboru pro územní rozvoj a životní prostředí jsem žádal, aby tento materiál byl v prosinci projednán. A překvapilo mě, že ostatní kolegové, představující zbytek spektra z našeho zastupitelstva, mě všichni tvrdili, že to je nepodstatná věc, technická drobná úprava, že to není třeba projednávat a podobně. Takže oni teda samozřejmě byli seznámeni jinými kanály, takže takým způsobem to asi bylo projednáno. Pak chci teda upozornit radu a zejména pana Říčaře, že tím, jak bylo podána žádost o stavební povolení, tím projektem podle mého názoru dochází k porušování zákona stavebního tím, že se ohýbá obecně závazná vyhláška, pražské stavební předpisy. Oni určitě jsou vytvořeny za tím účelem, aby teda parkovací místa odpovídala skutečnému charakteru užívání. A to, jestli by ten charakter užívání nazveme nějakým jiným způsobem a žádáme proto jiné podmínky, to znamená, že tam parkovací místa být nemusí, tak to je podle mě obcházení zákona. Další iniciativa, stavba parkovacího domu, to je teda zase další stavební záměr v tom území a jenom teda rozšiřuje tu stavební aktivitu a je to vlastně to zahušťování, o které tady mluvíme. Shodou tu debatu, já jsem přihlášený v normální diskusi, ale prakticky se na mě nedostane, protože neustále se reaguje na technické. Jestli bychom doopravdy neměli do příštího zastupitelstva upravit nějak jednací řád, aby k tomuto nedocházelo, protože já třeba za chvilku budu muset odejít a toto téma mě velmi zajímá a prostě se na mě nedostane, protože se tady neustále řetězí ty technické. Já bych poprosil kolegy, aby doopravdy, máme tady spoustu diskutujících, aby ty technické nepoužívali a přihlásili se do diskuse. Pane Milaníku, já vám velmi děkuji za tuto poznámku, ale zatím jsme nenašli cestu, jak s tím něco udělat. Ale plně s vámi souhlasím. Pan Kos, další technická. Já si myslím, že bychom jednacím řádem mohli tu diskuzi úplně zrušit, že by úplně bylo nejlepší, protože jak říká ano, parlament a samozřejmě i zastupitelstvo je žvanírna, to my nepotřebujeme, protože potřebujeme makat. Nicméně pan Říčař, který předkládá tento materiál, tak ve svém bodě odešel. A to je zase klasická ukázka. Dobře, tak tím pádem k vám můžu mluvit, já vás vídám na tamto místě. Takže já opakuji svůj dotaz, kde byl tento záměr projednán. A pane Říčař, protože vy nemáte tu historickou paměť, no, ukazujete mi toto i tím, že s panem Mlejnským můžete vytvářet koalici a s komunisty, tak víte, kdo schvaloval na zastupitelstvu veškeré body většinou jednoho hlasu? Byla to koalice ODS, ČSSD a Pražané za svá práva. Takže neskládejte a KSČ jako v zástupu. Pane Říčař, já mluvím k vám, jestli dovolíte, jste předkladatel tohoto bodu. Jak to dokážete zdržovat? Ano, kde už jste? Já počkám, až pan Říčař mě bude poslouchat, protože mluvím k němu. Já myslím, že vás poslouchat vůbec neslušnost. Dokončete svůj projekt, máte na to ještě 45 vteřin. Já od něj chci odpověď, v jakých komisích a výborech byl tento záměr projednán. A jestliže nebyl projednáván, pan Říčař se odvolal na rok 2014, tam jsem mu vysvětlil, že tam projednáván nebyl, protože respektive námi, ale to nevadí, je tady své bytné nové zastupitelstvo, tak se ptám, kde to bylo projednáno, nebo se pan Říčař rozhodl, vytáhl Mlejnského projekt ze šuplíku a rozhodl se, že ho opráší a svévolně si ho podá na stavební úřad. Děkuji za odpověď. Pane, nevím, jestli chce teď ještě odpovědět pan Říčas, pokud ano, tak ať odpoví, pak bude přestávka na oběd, takže prosím. Děkuji, já jsem tomu všechno řekl. Dobře, děkuji. Vyhlašuji hodinovou přestávku na oběd. První, kdo bude hovořit, bude pan Mareš s technickou po obědě. Za hodinu naschledanou. Takže já bych prosil, pan Mareš už nechce. Tak je na řadě pan Špiller, nepřítomen, takže pan Krautvoru technická. Krautvoru tím dopravu 11, pane předsedající, zkuste nechat přihlásit, jestli je nás dotkne tím, protože připadá, že je málo osazen se v sále, jestli nás je aspoň 20, tak měli bychom být tady.
zajímejte se o svoje národy. Já z té generace, prosím. Takže pan Štiller není, tak jsem na řadě, já předávám slovo kolegovi Lepšovi. Do diskuze Petr Jenava, prosím. Já bych tady chtěl reagovat na několik nepravd, které tady padly přede mnou. Ta nejlegračnější je od pana Kose 750 bytů. To je opravdu neuvěřitelné, kde k tomuto číslu přišel. Naopak v té Sandře bude těch ubytovacích prostor méně, než jich je dnes. Zhruba nějakých 160 by jich tam mohlo být. Patrně to teď bude na tom Opatově, takže to bude slabá půlka toho, co říkal pan Kos. Parkoviště u Sandry. Bude u Sandry, protože po těch jednáních na magistrátě, především s panem ředitelem Rakem, to parkoviště v Šalounově ulici je velmi nepraktické z hlediska majitelů. Je tam mnoho soukromých pozemků, takže soustředěnost je na to parkoviště před Sandrou a tam by měl být parkovací dům, který postaví hlavní město Praha a postaví ho navzdory tomu, že pražské stavební předpisy ta parkovací místa nepožadují, ale požadovali jsme je my, protože jednak ti, kteří budou ubytováni v těchto objektech, tak na rozdíl od zahraničních dělníků automobily určitě mít budou. Takže parkování bude potřeba a mělo by tam dokonce zbýt i místo pro okolní, takže by těm dokonce se mělo ulevit a mělo by se lépe parkovat i těm, kteří už dneska na tom místě pobývají. A ještě jedna věc, třeba to parkoviště, to už určitě probírala nějaká komise, myslím, že pro strategický územní rozvoj, nebo nějaká, tam bylo dokonce hlasování absolutní, všichni přítomní hlasovali pro tento projekt. Takže já se neobávám toho, že to neprochází komisemi a tak dále. Takže máme moje vystoupení za sebou. Předávám řízení schůze zpět panu starostovi. Děkuji a je na řadě pan Kos z Technicko. No tak já jsem tady zaslechl, že nehovořím pravdu, že v hotelu Opatov bude 160 ubytovacích jednotek jako v Sandře. Pane starosto, vím, proč vám nemám věřit. Pokud to, co říkáte, neuvidím černé na bílém, nejlépe z magistrátu, což nic takového jsme nedostali, tak je to tvrzení proti tvrzení a těch bytů tam bude samozřejmě víc, než říkáte 160, protože ten objekt je větší než objekt Sandra a já jsem nějaké záměry magistrátu slyšel, taky jsem je neslyšel, neviděl černé na bílém. Takže zůstává, ale to mluvíte o tom, že parkoviště bylo projednáno, ano, parkoviště možná bylo projednáno, ale nebylo vůbec projednáno a slyšeli jsme to tady od pana Říčaře, že nebylo projednáno vůbec nic. Co se týče Sandry ani hotelu Opatov v příslušných výborech, komisích, prostě ta informace, jsme tady postaveni před hotovou věc, občané jsou postaveni před hotovou věc, proč nedělá radnice něco jako diskuzi s občany v daném území, jak se na ten projekt tváří a podobně. Jako vytváříte tady nějakou potěmkyádu s akcí za lepší Prahu 11 s participativním rozpočtem a za 4,5 milionu. Rozdáváte lidem tyhle ty korálky, ale o zásadních věcech, které se jich dotýkají, tak s nimi absolutně nemluvíte a děláte si prostě někde pod stolem svoji politiku, svoje hry, svoje projekty a je vám úplně jedno, jak na to občané budou reagovat. Je to škodí Jižnímu městu. Prostě jste se rozhodli, že takhle uděláte, jak to uděláte přes třeba i nesouhlas občanů. A věřím, že občané nebudou souhlasit s tím, aby se jim tam objevilo 500, 700 tisíc dalších nových lidí a s nima příslušný počet aut. Prostě. A ta oblast byla úplně pouspená. Bude to další oblast, která bude na Jižním městě, která bude pouspená a bude pouspená vaší zásluhou, pane starostno. Děkuji, perfektně jste to stihnul, paní Zelenková. Zelenková, Hnutí pro Prahu 11.
z hlediska toho parkování, tady je přímo ve stavební povolení uvedeno, že stavební prokázal výpočtem, že není potřeba víc parkování, to znamená ani o tom druhém objektu, co je městské části jako celý Prahy, taky žádný doklad nebyl. To znamená, není zcela jasný, odkud je ten požadavek na těch 500 parkovacích míst, asi nějaká úprava nebo zvýšení počtu asi je možný, ale proč zrovna 500? A druhá věc, jestli to má sloužit jako parkování P plus R místo toho, co bylo dole u Čilských, tak potom, když uvážíme, kolik je to aut a ty budou jezdit přes komunikaci Opatovská u té křižovatky u Byly, která je dopravně zatížená, to znamená zrovna jako tohle, jestli nebylo to projednaný. A druhá věc je, že Praha 11 má určitou koncepci parkovacích domů a tohle to je nadstandardní vlastně něco mimo úplně bez tu koncepci, aniž by nějakým způsobem bylo blíž to vysvětleno. A já jsem se účastnila, myslím, že komise tý rozvojový nebo tam bylo i řečeno z hlediska jakoby koncepce jakoby celého toho území, protože z hlediska územního plánu je to do území SMJ, to znamená městského centra, a jestli zrovna využívání parkoviště v městském centru v těsném sousedství centrálního parku, jako, jak se to slučuje z hlediska s tím, a část toho parkoviště je ještě potom umisťovaná na plochu, která je pro bytovou funkci, na kterou by být parkování mělo by umisťováno za podmínky, že tam bude bytová funkce. Když ta bytová funkce není, tak pak to není zcela v souladu s územním plánem. Je potřeba o tom asi diskutovat, ale jde mi o ty počty, z čeho ty počty vycházejí, protože z toho dokumentu, co tady je přiložený, tak je tady přímo opravdu napsaný, že stavebník prokázal, že ty parkování, které tam jsou dostateční a víc sám nepožaduje, tak je divný, že potom je z jiného dokumentu ty místa požadujeme. Děkuji. Kolega Říčan z technickou asi chce odpovědět. Tak, opět budu se opakovat. Podle pražských stavebních předpisů ty místa tam nejsou potřeba, požadavek vzešel od nás, vzešel z městské části, ten projekt je na to parkoviště, teďka myslím, je koncipován tak, že tam může vzniknout až 500 parkovacích míst, až 500. Ten finální počet není v současné chvíli stanoven. My jsme chtěli znát možnosti toho daného území, toho daného pozemku, tak, aby se neměnily žádné majetkové struktury, a tohle to nám z té prvotní studie vzešlo. Děkuji. Paní Zelenková, ale já bych nerad, aby to skončilo nějakým dialogem mezi paní Zelenkovou a panem Říčařem. Ještě Zelenková, mám ti pro prejmena. Já chci vidět, kdo je stavebníkem tý Sandry. Kdo je stavebníkem? Praha 11. A Praha 11 si nechala vydat stavební povolení, kde konstatuje, že počet parkovacích míst stačí. Tak proč si potom bokem žádá o řešení dalších jako navýšení? Proč to není součástí toho stavebního povolení? Já se dostanu na řadu, já se vám to pokusím ještě jednou vysvětlit. Pan Kos, technická. Starostová, já se divím, že se divíte tomu, že se nad tímto záměrem tady vede diskuze. Když jste nedopustil, aby se diskuze vedla v komisích a výborech, kterých se místí má, že je logické... návrh technickou, nediskutujte se to. Je logické, že naši lidé, kteří jsou odborníci v dané oblasti, tak napadají to, co napadají. A samozřejmě žádají odpověď, protože žádné jiné fórum než zastupitelstvo, kde by se o tomto záměru mohlo mluvit, neexistuje. Vy jste prostě zakázal, vy jste to vrhnul až sem na zastupitelstvo s tím, že tady to asi ta vaše kohorta prostě nějakým způsobem schválí. Ale jak vidíte, tak my máme zájem diskutovat o tom, jak ten projekt vypadá, co jsou tam za technické a jiné nedostatky, konflikty s předpisy a podobně. Tak se nedivte, že se diskutuje, a prosím, tu diskuzi připouštějte a odpovídejte na to, na co se vás ptají. Až se dostanu na řadu, budu odpovídat. Teď řídím diskusi. Pan Krautvurm? Krautvurm, Hnutí pro Prahu 11.
Tak já nejdřív bych řekl, že mě zaujalo to, co jsem slyšel od pana Říčaře, že se kdosi zabýval, nebo rada, nevím, zabýval možností parkoviště na rohu ulice nebo v prostoru u rohu ulic Křejmského Šalounova. Tak jenom vás chci informovat, že to jsem byl já, kdo na dopravní komisi nadhodil možnost vystavit parkovací dům na tomto místě a myslím si to stále, že to je místo vhodné, protože by odstínilo částečně ulici Opatovská od sídliště, které je severně od tohoto prostoru. A k tomu, co jste říkal vy, je potřeba opravit dvě nepřesnosti, minimálně teda dvě, pan Jiravo, který jste se dopustil. Ty pozemky, jak v ulici nad Opatovem pro výstavbu toho parkovacího domu, tak tady ten roh Šalounova Křejmského, obě jsou zatíženy prostorem soukromého nebo vlastníka nějakého SRO. Takže u toho Šalounova Křejmského je to zhruba třetina území, která je podle výpisu z katastru vlastněna nějakým SRO. A u toho druhého parkoviště je to pravda možná menší část, ale taky je tam nějaké SRO, které tam vlastní pruh území. A jedna z těch variant, která byla předložena dopravní komisi, dokonce počítá s tím, že toto území se využije. Takže myslím si, že jednat s jedním nebo s druhým SRO by asi bylo možné. A protože k tomu parkovišti Šalounova Křejmského nebyl dopravní komisi předložen žádný materiál, tak já to žádám, aby se tak stalo, protože si myslím, že skutečně je dobré tady o tomto území vědět a dá se o tom pobavit. Další nepřesnost, které jste se dopustili, kde se to odhlasovalo. Odhlasovalo se to na zmíněné dopravní komisi a pozor, odhlasovalo se, že to je vhodné území, ale s podmínkami. Jo, za podmínek. Čili není to jaksi šmahem, že prostě je to vhodné území pro výstavu parkovacího domu, ale je to vhodné území pro výstavu parkovacího domu za podmínek. A ta dopravní komise, myslím, že jich bylo pět, ale zmíním alespoň dvě. A jedna z nich byla projednání s místními občany z okolních ulic, již ve stádiu přípravy tohoto záměru. To byla jedna z podmínek. A druhá z podmínek byla ozelenění pohledu ze strany severní, čili z pohledu od centrálního parku. Tak to jsou dvě podmínky, které si teď vzpomínám, jinak ten zbytek je v zápisu dopravní komise. Takže upozorňuji vás na to, byla to dopravní komise a čtěte prosím ty zápisy pečlivě. Děkuji za radu, pan Říčař. Pane Krauthorme, nebyl jste to vy, kdo přišel s tímhle svým nákladem? Byl to pan Jirava na jednání s panem Rakem dlouho předtím, než to v té komisi vůbec bylo, prověřit možnosti ostatní. Na rozdíl od 300 metrů soukromého vlastnictví v ulici nad Opatovem se bavíme o 1100 metrech v ulici Šalounova v soukromém vlastnictví. Přesto, že bychom v ulici nad Opatovem se nepodařilo ten pozemek vykoupit, tak celková kapacita toho parkoviště z možných 500 míst klesne na 450 míst. Zatímco v ulici Šalounova je ta situace mnohem komplikovanější a v případě, že by se to nepodařilo domluvit se soukromým vlastníkem, tak těch míst je tam... Pane Kurne, nediskutujte, hovoří pan Říčař. Ta situace je tam mnohem komplikovanější a ano, my se tím můžeme paralelně samozřejmě zabývat, jenom tady říkáme, že na současných pozemcích se současnými majitelskými strukturami v ulici nad Opatovem může vzniknout 450 míst. V případě, že by se ten malý pozemek o rozměru cca 300 metrů čtverečních podařilo koupit od soukromého vlastníka, tak až 500 míst, to je všechno. Předložte prosím do komise dopravní jako druhá. Pane Štillere, já jsem chtěl vyvolat, ale pane Krauthurme, nejste přihlášen, tak nediskutujte, pan Štiller je přihlášen. Štiller, hnutí pro Prahu 11. Tak já se zkusím vrátit k Sandře. Protože a poněvadž jsou mezi námi tací, pane Jirabo, kteří si nic nepamatují, pak jsou mezi námi tací, kteří u toho nebyli, pane Říčaři, a nedokážou si opatřit fakta a historické záležitosti, tak malý krátký exkurs do historie. Tuším, že to bylo v říjnu či v listopadu 2013, kdy zastupitelstvo městské části Praha 11 schvalovalo nákup ubytovny bývalého hotelu Sandra, taky se tomu říkalo Gulag a podobně.
ale to vy asi nepamatujete, protože vy jste se tenkrát vůbec o městskou část, pane Říčaři, nezajímal. Situace byla taková, že investiční skupina TTP Invest, to znamená Tomislav a Tomislav Procházkovi, otec se synem, koupili od správce konkurzní podstaty tuto budovu za 151 milionů a městská část to koupila za tuším 334 nebo 336 milionů. Jestli tenkrát bohorovný, dokonalý, geniální starosta Mlejnský set nalep posudkáři, nebo jestli v tom bylo něco jiného, to asi se dneska už nedovíme a ví to jenom pan Mlejnský. Jsou mezi námi tak někteří, kteří pro to hlasovali, pane Belaníku, a on tady není pan Belaník, aha. On zastupitel je asi někde jinde. Pak bych tady viděl pana Zítku, pana Gabriela, pana Litricha, kteří hlasovali pro nákup této skvělé budovy. Tenkrát nikdo ze zastupitelů Hnutí pro Prahu 11 pro tento podivuhodný nákup nehlasoval. Už tehdy bylo dost jasné, že budova bude potřebovat obrovskou investici, která je mimo možnosti městské části, a už tehdy nebylo známo, anebo nebylo řečeno, odkud se ty investice na to vezmou. To, že tato budova byla rok ve správě za starostování pana Mlejnského a v tu dobu s tím nedokázal nic udělat, v tom smyslu minimálně ten objekt vyklidit, tak to jsem zjistil, že opravdu byl velký kousek, protože i my jsme měli obrovské problémy dát výpověď té společnosti Mobilnet, nebo jak se jmenovala, protože to nebylo jednoduché, ale bohužel my jsme nepřišli k ničemu ani rozdělanému stran té výpovědi. Takže to je tolik málo k té historii a opět mi nezbývá opakovat, než to, že nabývací cena TTP Investem byla 151 milionů, kupní cena městské části byla 336 milionů a zbývá mi dodat vlastně jenom to, že jsme po našem nástupu asi půl roku si nechali udělat revizní posudek na cenu v době a místě obvyklou té budovy na tu dobu podzimu 2013. Znalecký posudek dělala renomovaná znalecká kancelář a vyšel tuším na 174 či 5 milionů. Takže někde se pohybuje rozdíl okolo 160 milionů, který ukazuje na dokonalé hospodaření jeho předchůdce. Ač vědomé či nevědomé. Když je to vědomé, tak je to tristní, a když je to nevědomé, tak je to líto. No a dneska tedy máme to, že stále máme nějaké nájemníky, já tedy nevím, jakým způsobem by si dnešní radnice představovala to, jak to bude rekonstruovat, jestli po patrech nebo celý barák. Samozřejmě předpokládám, že po jednotlivých patrech to s jistou obydleností to bude daleko finančně náročnější, nebo jestli to vyklidí, nevíme, nejsme informováni, já jsem to v materiálech nenašel, v jakém stavu jsou nájemní vztahy mezi jeho městskou majetkovou jako faktýřem a jednotlivými provozovateli. Dejte mi dalších 5 minut k tomu. Ale ještě ne, 5 minut uplynulo. Jste řekl, že spojujete příspěvky. Já vám děkuju, pane Loutkovi, předsedající, že mi vůbec neposloucháte, co říkám, protože jsem říkal, že nejde další 5 minut, jako to je příspěvek, ale... Už jsem se omluvil, že jste to přeslechl. To neřešte, já si mluvím moc potichu, na rozdíl třeba od mého kolegy Kosa nebo Klídka. Takže v danou chvíli zůstává plno okolností neznámých. Druhá podstata byl takový exkurs do historie, teďko k současnosti.
Vracíte se nebo jedete stejnou metodikou, jako se tady jelo při investování v minulém volebním období, kdy zastupitelstvem se neprojednával záměr, zastupitelstvem se neprojednával jak a proč, ale byly předloženy hotové věci. Vy jste to zdokonalili, takže rekonstrukci připravila rada sama. Do zastupitelstva vlastně o rekonstrukci není ani slovo, ač jsou to drobné za pouhých 160 a více milionů, jak píšete ve svých materiálech. Je paradoxem, a chápu proč, vím tomu, že 9 metrů čtverečních musí jít do zastupitelstva na prodej, ale že 160 milionů vy nejste schopni předložit investiční záměr k projednání, tak to je mi vás hluboce líto, když si to pečete. Pak se ho divíte, že zastupitelé, kteří byli s komisí výboru vyobcováni vámi, radou, tak pak se ptají a mají nejasnosti. Protože vy jste tento záměr, co já vím, nepředložili ani komisím, ani výborům, ale utekli jste si to v radě. Takže slyšel jsem, odkud to chcete financovat. Financování z magistrátu zatím je nedohlednou, přesto máte, nebo jste ve stavebním řízení, tak uvidíme, jak to dopadne. A druhá věc, která je pro mě v této lokalitě velmi zarážející, velmi divoká, to, jak tady zaznělo z úst pana, tuším, Říčaře nejdřív, posléze to pan Jirava potvrdil, že jste parkovací dům v ulici nad Opatovem na stávajícím parkoviště, to 4- až 5-patrové obludárium vymysleli vy a začali jste ho prosazovat na magistrátu, tak to je určitě moc dobré. Ty lidi, až se to dozvědí, že to nejde vlastně od magistrátu, ale je to od vás, že jim chcete zavést minimálně 1000 denně, možná i víc, a že jim chcete postavit takovouhle velkou stavbu před barákem, tak určitě z toho budou nadšený, budou skákat do vejšky stropu toho 5-patrového parkoviště a budou vám moc děkovat za to, že vlastně přijdou noví obyvatelé domů Sandra a Opatov, těch hotelů bývalých, že pro ně děláte parkoviště a že pak uděláte ulivu několika míst, tak jako to dělal pan radní, pardon, jeho milost pan poslanec Dolínek, kdy říkal, postavíme P plus E a 20 míst tam dáme pro místní obyvatele. Tak to bylo moc pěkné, takže předpokládám, že i pro stávající obyvatele vyčleníte 20 až 30 parkovacích míst, což samozřejmě zcela neřeší deficit v dané oblasti tam toho Horního Opatova. Takže vážení, to, co děláte, je pěkný, dělejte to za zavřenýma dveřma, s lidma se nebavte, my to uděláme za vás a pak se nezlobte, že jim to podáme po svém, když vy nejste schopní a bojíte se, nebo to neumíte, jít mezi ty lidi a říct jim, máme tady takový a takový záměr, bude tady a tady a dotkne se vás tak a tak a co vy na to. To tady totiž neproběhlo. Ano, dali jste to do jednoho výboru a já jsem na tom výboru byl, na rozdíl od vás, pane Jiravo, a ten výbor se k tomu, komise pro strategické plánování, tam to bylo. A komise se k tomu nevyjádřila, protože neměla dostatek podkladů a žádala zástupce investora. To jsme tenkrát netušili, že vlastně zástupce investora, toho lobbystu na Praze 11 pro magistrát děláte vy a pan Říčař. Dneska to víme a já doufám, že předseda komise vás pozve, abyste to tam šli obhájit. Děkuji. Technická, pan Říčař. Říčař hnutí, ano. Prosím vás, pane vedoucí publiku, kdo byl zadavatelem studie na rekonstrukci objektu Sandra? Publiku, kdo majetku, jedná se o projektovou dokumentaci s názvem Změna užívání na to patové 2140 a bylo to v roce 2014 a zadavatelem byla městská část Praha 11. Mohu se jenom zeptat, kdo pod tím zadání byl podepsaný? Spadalo do působnosti pana zástupce Trostíkářského. Děkuji.
Tak pane Štelere, jenom tady, co my si pečeme pod pokličkou. My jsme nic neoprášili, my jsme nic nevzali, my jsme akorát převzali projekt a změnili jsme jeho část ve chvíli, kdy bylo jasné, že změna územního plánu je v nedohlednu. Změnili jsme to tak, aby to spadalo pod současný územní plán. Bylo nám jasné, že tady budou otázky týkající se například parkování a tak, jak máme ve zvyku, jsme řešili ten problém. Našli jsme dvě možné lokality, kde by parkování mohlo být vyřešeno, ne pro 750 bytů, jak tady pan senátor Láďa říká, ale pro nějakých 350 až 400 bytů, což je reálný počet ubytovacích jednotek, které tam budou. Ty kapacity se ještě snižují pro obyvatele, tam samozřejmě těch parkovacích míst bude více. Náš záměr, to znamená parkovací dům, který jsme prosazovali, aby byl součástí obou těch věcí, bude řádně do komisí a výborů. Samozřejmě to, že tam šel ještě nepřipravený, je jasné, protože to byla teprve studie v nějaké fázi rozpracovanosti. Děkuji, pan Prokop. Bych jen chtěl ujistit pana Štilera, že kromě stavebního povolení řešíme samozřejmě magistrátem i financování, které dopadne. Děkuji. Pan Kos. Prosím vás, pane Říčas, co to je za komedie? Teď nemyslím, to jak mě jmenujete, mě to je celkem jedno, já nevím, že jste jako sekýrován, až mám za to, že nezvítězila tady vaše kandidátka paní Válková, všichni vidí, jak se chová v parlamentu a co by tady asi dělala na Jižním městě. Nicméně ta vaše komedie s tím, že vy jste ten projekt nepřipravili, jako vy jste vytáhli soli, ale vy jste vytáhli mlýnskýho projekt ze šuplíku. Bez toho, aniž byste se s kýmkoliv bavili, tak jste ho prostě oprášili, udělali jste na něj stavební povolení. Jako, takže máme čekat, že za chvíli vytáhnete ze šuplíku mlýnskýho projekt na Tvílingen a na jiný zvěrstva, který tady tenhle ten ex-starosta plánoval. No a nekrujte hlavou, je to tak, v tomhle případě Sandry se to přesně udělali. Takže občané se můžou nadít ještě dalších prasáren, mnohem větších, než je tahle, kterou jste připravili. Přeci jenom nevíte trochu, jestli to umíte. Dobře, pan Štiler. Bez komentáře. Štiler, Hnutí pro Prahu 11. Děkuji vám za vaše obraty, pane Říčaři. Tak, jak máme ve zvyku, tak to prostě uděláme. To jste řekl, já jsem si to rychle zapsal, takže ti lidé určitě budou nadšení, budou skákat do velké vejšky, protože vy si budete dělat, co budete chtít, tak, jak máte ve zvyku. Jako když jste třeba prodával nějaké věci, že? Pan Kvítek. Kvítek, Hnutí pro Prahu 11. Já se domnívám, že to kde, kdo co prodával. A stejně tykání nějaký Láďa, když to nepřeje, jsou skutečně věci, které prostě nepatří do platných značností. Myslím, že byste se mohli za to omluvit. A že jako, nechápu, proč to jako děláte, že jestli někoho srážíte, tak nesrážíte toho druhého, ale srážíte toho sami sebe. A jako můžeme samozřejmě mluvit, že je tady Láďa je senátor a že tam je ústavní vůči senátorské funkci, ale já si myslím, nebo tady u pana Říčařovi, když se něco prodává nebo neprodává, to tady nikdo nezajímá. Takže prosím bych o elementární slušnost. A přijde mi jako nepříjemný se tomu, jako to jsem si s panem senátorem Kosem tykal při rozdávání koblih, tykal jsem si s ním předtím, tykal jsem si s ním potom. Nikdy mě oficiálně nepožádal, abych mu tykat přestal. To znamená, že jestli si to nepřeje, já to nadále dělat nebudu. A pokud to zazní, já to budu naprosto respektovat. Do té doby s ním mám stále jakýsi tykací vztah. To ad jedna. Ad dvě. A opět bych se obrátil na pana vedoucího oddělení. Prosím vás, pane Boublíku, kdy začalo stavební řízení nebo vůbec ten celý proces, co se táhne se Sandrou? Protože já si nejsem vědom toho, že bych jakýkoliv projekt vytahoval ze šuplíku nebo bych ho oprašoval.
Takže prosím, odpověď nejdřív pana Boulíka. Stavební řízení vlastně začalo při projednávání původní projektové dokumentace a v podstatě skončilo teďka na přelomu roku 17-18 tím, že bylo vydáno stavební povolení. Jedná se vlastně o rekonstrukci ubytovny, která funguje jako ubytovná. S tím, že se vlastně vylepší ten charakter těch ubytovacích jednotek, budou navzájem některý budou propojené, že tam bude větší jakoby, škála těch ubytovacích kapacit. A mělo by tam dojít vlastně tím, že se zlepší ta kvalita, tak náhrada těch stávajících, toho stávajícího složení ubytování, což jsou nějaký zahraniční dělníci, stavební a podobně, za lidi, kteří vlastně pak tam budou mít to odpovědějící prostředí, aby tam bude ubytovat právě prostě ty občany, které jedná v té dobu potřebovat. Pan Kloš. Já vím, že pan Sýčas asi je chvílema duchem nepřítomen na tomto zastupitelstvu, možná i na předchozích, protože se několikrát sdělil jak jemu, tak panu Prokopovi, že si nepřeju, aby mě týkali. Takže jim toto dávám najevo znova, že jsem se nepoznával kompletně paní, jsem tady šestvětel, jestli chce neustále hrát tu hru. Mě skutečně tato hra nějak výrazně nedělá zlé a jak tady říkal pan Kvítek, svědčí to jenom o duševní bolesti pana Říčeře a Prokopa a obyčejně. Děkuji, teď konečně předávám řízení panu kolegovi Lepšovi. Pořádné diskuze, pan starosta, prosím. Děkuji. Já nejdřív zareaguju na nějaké výroky. Tak pane Štělene, udivuje mě vaše tvrzení, že v roce 2013 se pan Říčas nezajímal o Prahu 11. Myslím si, že v tu dobu jeho zájem akorát sílil a sílil a až se dostal až sem. Opravdu nevím, na základě čeho si dovolujete něco takového tvrdit. Pro pana Kose, čeština má 5 pádů a 8 sedm pádů a tím pádem oslovujeme, takže ne pane Říčař, ale pane Říčaři. A pro pana Kvítka, který tady tak jaksi nabádal pana Říčaře, aby se omluvil, já předpokládám, že pan Kvítek má tedy tolik síly v sobě a omluví se mně za tu urážku, kterou tady přednesl. A teď se vrátím k tomu, proč tady teďko jsme, to je k Sandře, ta parkoviště nejdřív. Ta parkoviště na naši žádost připravuje hlavní město Praha a to si prostě vybralo tu jednodušší variantu před Sandrou, protože tam ty pozemky jsou pražské a může se na nich stavět a dá se tam na tom postavit 450 parkovacích míst. Pokud se podaří přikoupit ten úzký proužek, tak by to mělo být dokonce 550. To myslím, že tady opravdu trochu Honzu Říčaře. Tak to je k tomu a teď bych se pokusil vysvětlit paní Zelenkové to, jak to s tím parkováním je. Ta žádost o stavební povolení samozřejmě vycházela z toho, že tam nebudou byty, ale ubytovací jednotky a pražské stavební předpisy vyžadují tedy nějakých těch 45 nebo já nevím kolik parkovacích míst pro toto využití a tudíž je tam teda tento počet v tom stavebním povolení. Ale protože my víme, a to už jsem tady dneska jednou říkal, nebo víme, chceme, aby ten objekt se využíval jinak, jiným způsobem a jinými lidmi, takže nám je jasné, že ti, kteří tam budou ubytováni, s velkou pravděpodobností budou mít aspoň jedno auto. A tudíž je potřeba ta auta někam umístit a tudíž je potřeba vybudovat parkovací dům. Takže na naši žádost se tam vyprojektoval ten parkovací dům a určitě by to mělo být tak, že pro okolní obyvatele by se tam mělo najít nejméně 50, možná i víc parkovacích míst. Co se týká toho neustálého napadání, že
Dokonce tady padlo, že jsem zakázal jednat o tom s občany, to je opravdu udivující, jak k tomu ten dotyčný přišel. My samozřejmě počítáme s tím, že teď, když máme všechny tyhle ty záležitosti nějak pokupě a můžeme s tím jít na venek, když se to prostě podařilo nějak předjednat, tak v tuto chvíli samozřejmě rádi předstoupíme před obyvatele a rádi s nimi budoucí využití Sandry projednáme. A jenom doufáme, že tam nebude přijdou pánové Kos a Štíler a nebudou to jednání narušovat tak, jak ho narušovali třeba v základní škole ve Kateřinkách, kde místní občané je dokonce okřikovali a žádali, aby si nechali ty poznámky pro sebe. Takže nebojte se, nic jsem nezakázal, jednání s občany samozřejmě bude. Ještě pro paní Zelenkovou nepočítá se, že by v tom byl jakýkoliv park and ride. S park and ride to nemá vůbec nic společného. A na závěr ještě jeden dotaz na pány Štilera a Kose, kteří tak plameně tady kritizují to, co by v Sandře mohlo vzniknout. Opravdu by mě zajímalo, jak oni si představují využití tohoto objektu. Děkuji. Děkuji, vracím řízení schůze panu starostovi. Děkuji a paní Zelenková má technickou. Zelenková hnutí pro Prahu 11. Já jsem nedostala odpověď, proč to nebylo zapracované i do toho stavebního povolení. Proč je to řešeno ad hoc úplně stranou. A zase narážím na to, že problém je v tom, jestli ty byty, nebo ty bytové jednotky, jak se to nazve, budou vykládaný. Já odkážu, že se odkazujete na pražské stavební předpisy, já jsem se na ně koukala a tam definice bydlení je v těch pojmech na začátku je přesně daná. To znamená, bytové jednotky souvisí jenom s penzionem anebo se sociálním bydlením. To znamená, tlačí se to tady do bytových jednotek a ty bytový obytný jako trvalé bydlení a to je v rozporu s funkcí toho objektu. Tudíž potom to nehraje a asi chtělo dnešní tady předložený tohle stavební povolení chtělo předtím diskutovat, protože ohrazuje se proto, že jste odpovídal mně a přitom se tam odpovídal i na jiné dotazy, vypadalo to tak jako, že já mám nějaké připomínky, že jsem něco zakazoval, nezakazoval, takže jako tam byl trochu problém, děkuju. Já se omlouvám, že teď promluvím, ale paní Zelenková, já jsem jasně říkal, komu odpovídám, ty lidi jsem jmenoval a vám jsem vysvětlil, aspoň se doufám, proč to nebylo ve stavebním řízení. Ale vám se to asi vysvětlit nedá, tak se omlouvám. Pan Kos. Kos hnutí pro Prahu 11. Starosto, to je typická ukázka vás a vašeho politického řešení. Myslím, že v sobě nezapisujete ani bývalého člena ODS, protože těm je takové řešení vlastní, to znamená udělat nějakou potěmky járu před občany, nejlépe na to nepřipustit někoho z opozice, nechtít, aby tam nezazněl žádný kritický hlas a podobně. Já vás můžu ujistit, že všech veřejných setkání, které bude pořádat radnice, tak se někdo z HPP a někdo z HPP ve větším počtu bude účastnit. Takže vaše doufání je naprosto zbytečné a já si vyprošuju to, abyste nás kritizoval a říkal zase nějakou potěmkyádu o nějakých občanech, kteří byli znechuceni a podobně. Jestli máte nějaké své dva příznivce, tak možná, že ti vás takhle popleskávají po ramenou a říkají, že HPP rozná, že vy jste ten nejlepší starosta, ale věřte, že velká většina obyvatel to není. Takže určitě se budeme účastnit, nicméně já se obávám, že samozřejmě ano, s Topkou, se svojí politikou veřejné projednávání dělat nebudou. A jestli budou, tak já vás, pane starosto, zvu i na jednání, respektive chci, abyste uspořádal podobné jednání o obytném souboru výstavní ve škole Milíčovu, do té jste se dlouho neodvážel přijít, takže jistě s vámi občané velice rádi podiskutují o tom, co jste jim tam připravil svým souhlasem rady. A o tom, co chceme udělat se Sandrou, tak o tom se nebudeme zpovídat samozřejmě vám, ale budeme se zpovídat voličům v našem volebním programu a věřte, že tam řešení budeme mít a mnohem lepší než tyhle ty vaše sociální byty, respektive keto pro zbyty pro sociální začleňování, které ze Sandry a z hotelu Opatov chcete udělat. Pan Štiler. Štiler, hnutí pro Prahu 11.
Já bych chtěl upřesnit váš výrok, pane Loutkový předsedající, že obyvatelé byli znechuceni mými výroky, došel ke Kateřinkám v tom setkání s vaší excelencí. Lžete, protože já jsem tam neřekl jediné slovo. Máme to nahraný a to je důkazem. Takže opět, ale já jsem v klidu, protože vaše výroky přičítám vašemu věku, což je normální. Děkuji. Pan Krauthurm. Krauthurm za panu 11, pane předsedající, trošičku umravněte tu vyfechtanou partičku Korbel Mlejnský ruší. Pane Korbeli, nerušte a kopte se mikrofonu, máte slovo. Děkuji, já jsem trpělivě čekal, než proběhnou technické poznámky, jak je to tam napsané, a chtěl bych se vrátit k Sandře a k té historii, kterou nám tady naznačil Jirka Štiller. On tam spoustu věcí neuvedl, možná záměrně, já bych to teď trochu srovnal. Ten objekt byl zakoupen v roce 2013, na tom se shodneme. I hned tedy bývalá rada se chopila práce a připravovala projektovou dokumentaci na právě ty ubytovací jednotky. Získala proto i stavební povolení, kterým vy jste opovrhli a uložili k ledu a možná zrušili. A hned jste prostě chtěli ten objekt prodat. K tomuto jste si sehnali ten znalecký posudek a vyvěsili jste to ani ne na nějaký realitní servery, ale pouze na úřední desku. Ku podivu jste sehnali si, přišla nabídka na 380 milionů, tedy o 50 milionů víc než o rok předtím. A to je prostě zkrátka jaksi přirozené, protože ceny nemovitostí v čase se zvyšují. Což kdybyste teď chtěli koupit třeba zahrady u Patov, tak byste to nekoupili za 530 milionů, ale třeba za miliardu. To prostě takhle, to je realitní život. Takže to je k té historii, nebo k tomu, k té Sandře. Já bych se spíš ale teď chtěl odchýlit od té minulosti, ale zeptat se něco, co se připravuje. To znamená, v současné době má v paktu ten hotel Sandra, společnost jihoměstská majetková, je to tedy v režimu DPH. Budete tam provádět rekonstrukci, samozřejmě za mnoha milionů korun. Budete asi pravděpodobně chtít to DPH si nárokovat, to je logické. A pak tedy se ptám a obávám se, aby ten objekt neskončil ve stejném Mexikardu jako zahrady Opatov. To znamená, že sice budeme avizovat nebo deklarovat, že to budou pro jako startovací byty, jako zahrada Opatov, aby potom samozřejmě jihoměstská majetková se nedostala do nějakého, řeknu, bloku, protože ten pakt nebude za 20 milionů korun, jak je tomu nyní, ale bude třeba za 40 milionů. Takže potom by ten původní záměr nemusel tedy dopadnout dobře a zase bychom tam scháněli někoho, kdo sice na to bude mít, ale nebudou to obyvatelé z jižního města, ale budou to nějací lidé z Odinu. Takže to je vlastně k těm zahradám Opatov a já bych byl rád, kdyby někdo se mi mohl odpovědět. A potom ještě velice drobně panu Kvítkovi, který se tady ohrazoval, že mu tady pan Říčař tady oslovuje našeho pana senátora Vláďou. A já teda, mně to přijde milé. Mně to přijde jako opravdu lepší, než když tady pan Štiller oslovuje tady pana předsedajícího Loutkoherce, nebo já nevím, nebo Loutkou. Takže to je prostě, řekl bych, urážlivé. To jako kamarádi, že jo, se nemůžou oslovat, když je opravdu jako neznámý. Jo? Když to tam bude. Předám slovo panu Říčeřovi, já jsem potřeboval se vyjíchat na rok. Děkuji, pane Kosi, já jsem to od vás slyšel ve své osobě poprvé. Slyšel jsem, že jste napomínal pana Prokopa, aby vám netykal. Já to od teďka dále budu respektovat a přijdu s něčím novým, co už nebude tak, jak říká pan Korbel Milé. Teďka už k té vlastní otázce. Ano, máte pravdu, v současné době objekt propaktovává jihoměstskou majetkovou, je v režimu odpočtu DPH. Do budoucna se počítá, že se ten objekt bude pronajímat napřímo.
Tudíž my nebudeme požadovat vratku DPH právě proto, aby neskončil ve stejném režimu jako zahrady Opatov, aby jsme si jako městská část mohli určovat výši nájemného pomocí nějaké pracovní skupiny sami a měl ten účel startovacího sociálního bydlení a bydlení ve veřejném zájmu. Tedy nikoli getizace, a dovolím si trošičku tenhle ten termín zpochybňovat, protože jestli lidé, kteří bydlí ve veřejném zájmu jako startovací nebo jako sociální, tvoří podle pana senátora Gléto, tak mně to přijde upřímně řečeno trošičku smutné. Pan senátor Kos. Děkuji, Hnutí pro pravo 11. Půlka byla vysvětlena panem Žičařem, jsme se to ujasnili, jsem za to rád, protože já opravdu nejsem jeho kamarád, aby netykal, co bylo, bylo, teď je to už naprosto jinak. A na tu druhou část, že někdo uráží, víte, termín loutková vláda je naprosto běžným politickým termínem. Já si myslím, že když se zeptáte pana Lepše, pane Kosi, a vy si myslíte, že to je technická poznámka? Ano, bylo tady řečeno, že... Ale to bylo řečeno v normálním diskusním příspěvku. A vy teď využíváte technickou. Já na ní reaguju. Jako jestli víte, tak technická má upřesňovat ty upřesňovat, věci, které nebyly dobře řečeny. Nebo upřesňujte, pane senátore. Takže upřesňuju, že loutková vláda je naprosto běžným politickým termínem a to, co se tady odehrává, to je klasická ukázka loutkového vládnutí. Takže to není nic prostého, nic nepatřičného, je to prostě přesná specifikace situace, která tady nastala. Paní Zelenková se hlásí po třetí, takže dejme hlasovat o tom, jestli dostane ještě slovo. Je to hlasování číslo 81. Pro 16, 14 nehlasovalo, takže už nemáte možnost dalšího vystoupení. Další přihlášení je pan Prokop. Ondřej Prokop, hnutí ANO, děkuji za slovo. Já se tady trpělivě hlásím, nezneužíval jsem technických jako 50% toho osazenstva. Jenom chci reagovat na pana Štadera, pana Kosa z jejich diskuzních příspěvků ohledně toho parkovacího domu. Tak jako se na vás obrací ukřídění majitelé koloběžek, kteří nevlastní auta a nemusí je parkovat, tak na mě třeba se obrací občani, kteří tam parkují. A konkrétně moji známí bydlí v té ulici a je tam problém s parkováním už dnes. A i proto jsme řešili na poslední sázecké územní komisi to, že pokud by se tento dům stavěl, tak naše komise tam doporučila, aby část z toho byla vyhraněna už pro současné rezidenty. Protože já cítím tu potřebu současných rezidentů, že mají problém tam v té lokalitě prostě v exponovaných hodinách zaparkovat už teď. A v momentě, kdy tam nastěhujeme do Sandry jakékoliv občany trošičku majitnější, než tam jsou teďka, protože tam nejsou často občany České republiky, tak prostě ti budou mít nějakým způsobem auta. A ty auta bude potřeba jde parkovat a potřebuje tam parkovat i ti lidi, co tam dneska bydlí a taky nemají kde parkovat. Takže si myslím, že stejně jako se na vás obrací majitelé koloběžek, kteří auta nemají, tak jsou tady i občany, kteří auta mají a potřebují parkovat. Děkuju. Technická, pan Zlámal. Zlámal, občanské hnutí. Já bych chtěl panu Prokopovi říct, že parkování u Sandry je proto tak malé, protože jsou tam vyhořelé raky, nefunkční auta, nikdo se o to nestará. Tam jestli je jihoměstská majetková správce Marcelem, tak by se měla starat o současný stav toho parkoviště, aby ty lidi z okolí mohli parkovat. Tam jsou už, já nevím, dva roky vyhořelé auta, auta, které se hážou, jsou jako odpadkové koše a nikdo s tím nic nedělá. Tak bylo by dobré, kdyby někdo s tím něco udělal. Děkuji. Pan Robert Vašíček, občan je na řadě. Pan Dohnal, proč se nehlásí normálně? Nefunguje, prosím vás, podívejte se panu Dohnalovi na to. Robert Vašíček, naše tak 11 pejskaři
Já ještě, než začnu hovořit k tomu bodu, tak bych chtěl upozornit předsedajícího, že dochází k porušování jednacího řádu. Jedná se o to, že je tady znevažován věk starosty. Abych se zeptal Jirky Štelera, jestli taky říká panu Zlámalovi, že starý důchodce. Ne, já se ta pana Zlámala vážím, protože to je ctěný člen zastupitelstva a je mnohem starší než starosta. Takže poprosím, aby k tomu to nedocházelo. A druhá věc, která tady je, tak se týká Sandry Opatov. To není tak, že na ten objekt, na jeho opravu, má patent hnutí pro Prahu 11. Není to tak, že by to měla ten patent rada. Když se podíváte do programu Naše Praha 11 z roku 2014, tak my jsme tam měli, že jsme chtěli ze Sandry radnici městské části, která se dneska rozvaluje po mateřských školkách, které by měly patřit dětem. Jesličkám, děkuji za upozornění. Takže my chceme, aby ta radnice se přesunula do Sandry a my rozhodně za Ovčany, protože já jsem to oběhnout ještě mezi tím teďka v pauze na oběd Ovčany z ulic Lečkova nad Opatovem, Šalounova. A ti mě říkali, že rozhodně dneska ti romoští dělníci, kteří bydlí na té ubytovně, vytváří zkrátka prach, zvyšují práh kriminality, zvyšují tam tu drobnou kriminalitu, vykradené vozidla, lidé tam mají v noci strach a pokliže to bude, protože jsem členem komise sociálního zdravotní, takže mám taky zájem na tom, aby Ovčané na Praze nás měli nějaké nízkoprahové startovací bydlení. Řešíme tam dnes a denně problém s tím, že není tam ubytovat lidi, kteří potřebují, mají sociální potřebnost. Ale určitě bych byl rozhodně jako občan proti a vzkazuju to za Ovčany z ulic Lečkova, Šalounova a na Topatovém, aby se tam ubytovávali sociálně potřební z ostatní městské částí, nebo nedej bože, tak jak chtěl Matěj Stropnický, bývalý radní hlavního města Prahy, aby se v hotelu Twin Opatov, to je ta vedlejší prst, který patří dneska magistrátu, ubytovávali uprchlíci a další rizikové skupiny, kde víme za západní Evropy, že tyto rizikové skupiny poté přináší kriminalitu. A my samozřejmě na Praze 11 tu kriminalitu nechceme. Takže to je to kro. Ve chvíli, kdy budu mít jistotu od rady, že to je sociálně, že to jsou startovací byty pro občany městské části Praha 11, tak jsem 100% pro. Ale musíme se opravdu nad tím riskem zamyslet. Poprosím, že byste mi k tomu něco řekli. Děkuju. Pane Lešičku, já jsem tohle na sociální komisi i na komisi seniorů vysvětloval a jasně jsme si tam řekli, že nic takového, o čem se tady hovořil, tam nebude. Pan Kos. No, vaše ústní deklarace, nechápu, jak to můžete deklarovat, když to Opatov patří magistrátu a o tom, co si tam magistrát udělá, tak si tam udělá. Teď máme na magistrátu nějakou vládu, od září, října budeme mít na magistrátu nějakou úplně jinou vládu, takže to vaše tvrzení, že tam bude něco, je velice odvážné, protože po říjnu se může stát, že tam bude něco naprosto, ale naprosto jiného. Tudíž mi veškerá tahleta hyperaktivní aktivita připadá hodně kontraproduktivní, protože z ní může vzejít něco, co pro jižní město bude další přítěží. Děkuji, pan Kvítek. Kvítek, já mám věcnou, jenom bych reagoval tady na pana Šička. Já se domnívám, že občan z Rumunska má na pracovním trhu a čeká stejný práva jako občan České republiky a že pokud požádá o sociální bydlení, tak prostě bude v té Sandře prostě bydlet a je to prostě fakt. Prostě občan Rumunska má stejná práva v rámci Evropské unie jako Čech. Takže je potřeba to respektovat. Pan Šmrha? Já chci říct, že na této věci mě vadí dvě hlediska. První z nich je, že rada uplatňuje systém nejprve rozhodnout a potom projednávat. V programovém prohlášení rady, která vznikla v roce 2014 a jiné programové prohlášení, které by nebylo, se nic takového nevyskytuje. To, že plány, které připravila předchozí rada, tato rada neakceptovala, nebylo zrušeno, najednou se tady přesto objevily. To znamená, toto rozhodnutí bylo uděláno za zády občanů a za zády i nás zastupitelů. Já už jsem mluvil o tom, jak jsem žádal, aby to bylo projednáno ve výboru pro rozvoj, jak jsem dopadl, protože teda všichni o tom věděli, ale já teda ne, protože jsem z té nesprávné strany.
sice za 40% zastupitelstva, ale jsem jeden ze 7. Další věc je, když do výboru přišlo to parkoviště, potom tam očividně podle těch reakcí neviděl vůbec nikdo. To bylo naprosto překvapení pro ostatní členy výboru. A byli jsme informováni, že tam magistrát přichází s nějakým takovým projektem, že se to týká těch Opatov. No tady se teď dozvíráme, že se to týká vlastně iniciativy naší rady a že je to vlastně iniciováno od nás. Tak to je první věc, na kterou teda zásadně nesouhlasím, nejprve rozhodnout, potom projednat. A další věc je, že tenhle ten projekt představuje klasický případ zahušťování. To tady sice pan Jirava popíral v jednom z svých příspěvků, ale je to zahušťování. Protože formou záplatování, která by se dala taky charakterizovat jako salámová metoda, nejprve se udělá ten starý projekt, který předpokládá, že je tam něco, co formálně nevyžaduje parkovací místa. Potom ale my si řekneme, že tam chceme trošku jinou sociální skladbu, která ta parkovací místa vyžaduje, a pro ní tam postavíme parkovací dům. Jenomže s tím parkovacím domem už pak z toho máme teda klasický opravdu dům, parkovací dům, zahuštění, nárůst obyvatel, přibývání aut. A já teda nesouhlasím ani s tím, že ta auta budou parkovat v tom parkovacím domě. Tam budou možná parkovat, pokud si je odstaví na zimu, ale kdy budou používat, budou stát v ulicích. A že by obyvatelé, současní obyvatelé, současní rezidenti, jak říká pan Prokop, z toho měli nějaký přínos, tak to s tím teda souhlasit nemůžu naprosto zásadně. Jak jsem říkal, pokud tam budou mít vyražena nějaká místa, možná, že se tam uskladní nějakého miláčka na další dobu, ale to auto, které budou používat, postaví do ulic. A zrovna tak tyhle stovky těch nových obyvatel. A opravdu si nedovedu představit, jak tam s autě bude vypadat. Děkuji. Tak děkuji za ty pochmurné řečky. A teď budeme opět hlasovat, jestli pan Krautvůr může vystoupit po třetí. Prosím. Pro 14, 17 nehlasovalo, takže už nemá pan Krautvůr slovo. Další přihlášený je pan Prokop. Děkuji za slovo. Já promiň telegraficky pro pana Zlámala. Ohledně vraků má samozřejmě pravdu. Vraky jsou velký problém nejen na jihu městě, ale po celé Praze, ale je to problém legislativní, který by si vyžaduje nějakou legislativní změnu. Mně by se strašně líbilo, kdybych mohl zavolat a poslat někoho z městský majetkový zvláníkem, aby odvezl auto, ale opravdu ten proces je velmi složitý. Já pokud se nepletu, tak jsme o tom psali v loňském roce v Klíči, poměrně podrobný článek, jak se vlastně vraky řeší a musí řešit. A je vidět, že je potřeba ta osvěta asi víc, takže se pokusíme tohleto nějak ještě vysvětlit. A pro pana Šmrhu bych jenom osobní příklad, možná, že jsem divnej, ale já mám garáž v 5. poschodí garážového domu, kde dokonce mám vrata na petlici, musíme ručně otevírat a tím autem se dá jezdit do práce každý den od tamtať, jo, jako úplně bez problémů. Pan Dohnal. Pan Piránská strana, klub Hnutí pro Pravo 11. Já nebudu zdržovat, protože si myslím, že tady bylo řečeno vše. Když jsem sem přišel, tak jsem sledoval debatu i na Facebooku, protože mě ty věci zajímaly, když jsem nemohl být přítomen. Ta moje poznámka k tomu je, že když tady byla řečena geneze, že městská část koupila za 336 milionů dům, s kterým v podstatě nevěděla, co bude dělat, a hledala řešení, to řešení se tady nabízí teda za rekonstrukcí, řeknu snížením kapacity ubytovací, tak z toho ubytování typu nějakých pokojů, kde spí jeden, dva, a to zázemí je tam v podstatě minimální, tak zahuje byty na pronájem, takže je to podle mě bytový dům, tak to je jako fakt, aby to lidi přijali a věděli, že ubytovna se mění, protože tam si těžko můžete ten byt pronajmout na týden, jako nějaký Airbnb a podobně, to není možné. Aspoň předpokládám, že v tomhle režimu to nebude, že to budou byty na krátkodobý, dlouhodobý pronájem. Takže to je jedna skutečnost.
A druhá věc, kolik to bude stát, tady je odhad nákladů 164 milionů korun z DPH. Neumím to spočítat na byt, kolik se to pohybuje ta částka, protože chybí tam odklad neboli vyčlenění těch prostředků na ty společný prostory, znamená, co myslím, ty první dvě patra. A potom, když bychom měli tuhle částku, tak třeba se můžeme pohybovat někde možná 3/4 milionu. Takže jeden ten byt, ta oprava v průměru 600–700 tisíc. Prosím pěkně, když opravujete, rekonstruujete byt doma, tak si myslím, že se to dá nějakým způsobem pohybovat v částce 300 tisíc korun. To máte podlahy, rozvody, koupelnu, to se dá udělat za 300 tisíc korun. Standardní 3.1 nebo 3KK 60 až 70 metrů čtvereční. To znamená, ta cena je podle mě dvojnásobná. A druhá věc je ještě, že v podstatě je tam nákup toho domu. Takže jsme koupili za 336 milionů budovu, dáme do ní 164 milionů, blížíme se k 500 milionům. A prosím vás, co tam vznikne? Takže já se obávám, že tahle věc je naprosto neekonomická, to je z mého pohledu. A potřeba, aby to městská část věděla, že kupujeme, nebo koupili jsme, opravujeme něco, kdy náklady na pořízení versus ta užitná hodnota pro ty lidi, možná nějaká návratnost nájmu. Já bych chtěl tu ekonomickou kalkulaci. Protože když si spočítáte, tak řádný hospodář by, ano, je to v majetku městské části, takže prodat, pronajmout, chápu to. Najdou se finanční prostředky, ale to si ten finální jako efekt. Zahrady Opatov stály 500-550 milionů, máme tam 200 bytů, novostavby. A tady za podobnou částku máme malometrážní byty v paneláku, který stojí 40 let. Děkuju. Děkuji a další rozhodně je pan Šmrha. Tak víte stížnosti, že se zneužívají technické poznámky k diskutním příspěvkům, já to udělám obráceně a budu reagovat technicky na pana Prokopa o to parkování, protože to si myslím, že od té hlediska životního prostředí ta nejzávažnější věc. Kdyby čtvrtina těch nových obyvatel, kteří se budou lišit od stavebních dělníků, protože tady většinou budou mít bydliště a auta zde budou mít věštoty dělníci do Rumunska, si auta většinou nevozí. Kdyby čtvrtina z nich se nechovala jako pan Prokop a parkovala na ulici, tak se situace zhorší. A to ještě nemluvím o tom, že se stavbou parkovacích domů zruší parkoviště. Tak ta celá kapacita parkoviště je minus další. Já opravdu nevidím žádný důvod tvrdit, že se tam něco z hlediska parkování zlepší. Všechny ty ukazatele vedou jenom ke zhoršení. Dobře, děkuji. Pan Štiller, technická. Štiller, Hnutí pro pravo 11. Já mám dva doplňující údaje. Jedna je k panu Prokopovi. Víte, pane Prokope, ne každý na městské části má tolik trafik jako vy na magistrátu, takže si nemůže dovolit krytý parkování v parkovacím domě. A jedna a dvě doplnil bych ještě kolegu Dohnala, který tady dělal docela zajímavý ekonomický výčet, co takhle ještě zateplení té budovy, který bude 150, 200, 250 milionů, na to jsme taky nějak jako zapomněli. A zateplit to třeba je, aby to odpovídalo, protože jestli se nemýlím, tak to má ten ekologický tepelný štítek kvality G, což je jedna z nejnižších. Děkuji. Tak a protože už se nikdo nehlásí, tak končím tento bod.